vůbec nevím, kolik s ní pojedu. No, vždycky, když jsem se ní chtěl jet, vždycky musela jet jiná, ale když s ní, když chci jet třeba tou pětkou, tou jinou tramvají, tak musí jet dek. Tak to budou hezký záběry z té chestky. Já už si to pletu s té trojkama. Dobrý, to já jich vzadu to, kde zastavuje. Hluboký by Zlíchov, Lihovar, Smícháč, tam vystupujeme.